Přírodní bohatství dělá z Austrálie turistický ráj, je však i domovem mnoha obávaných tvorů. Hrůzu vyvolávající žralok. Tohle je jeden z nejnebezpečnějších pavouků na světě. Útočí bez zřetelného varování. Jakmile vás krokodýl uchopí, je malá šance, že vás někdy pustí. A během okamžiku se zvisněné dovolené může stát noční můra. Nevím o nikom jiném, kdo by dokázal zabít člověka během pouhých 2 minut. Pojďme se na ty zabijáky podívat zblízka. Proč považují člověka za nepřítele nebo kořist a proč vzbuzují takovou hrůzu? Film Export Home Video uvádí největší zabijáci. Austrálie je země extrémů. Fantastické tropické deštné pralesy na severu a rozlehlé nehostinné pouště ve vnitrozemí. Zvířata jako všude jinde tu musí lovit, aby přežila. Zabij, nebo budeš zabit. Nejvyprahlejší země planety je obklopena vodou a oceán si každý rok přijíždějí užít miliony Australanů a turistů. Surfování je skvělé, voda teplá, ale někdy je i v ráji temno. Toto je nejobávanější žralok na světě. Nejhrozivější australský zabiják. Žralok bílý nebo také lidožravý. Žralok bílý. Dostane vás v několika minutách. Dorůstá až 6 metrů délky, může vážit i 3 tuny a útočí rychle, bez varování. Je ze všech žraloků nejznámější, protože se občas odváží i na člověka, ale nedělá to cíleně. Jen si nás plete se svou běžnou kořistí, slachtany. Tihle nádherní tvorové jsou stvořeni ke 2 věcem. Kolovu a udržování biologické rovnováhy. Žralok bílý má tak jako ostatní žraloci množství receptorů, které mu pomáhají nalézt kořist. Některé senzory pomáhají kořist lokalizovat, pomocí jiných odhaduje vzdálenost. Žralok bílý vnímá svou kořist na míle daleko a její pach cítí téměř na 2 kilometry. A ze vzdálenosti pár metrů svou kořist i uvidí. Žraloci mají výborný zrak. Zkoumali jsme jejich sítnici a je jisté, že vidí barevně a že vidí i za šera. K útokům dochází, když jsou žraloci na lovu, obvykle za svítání a v přítmí. Žraloci mají velmi citlivý zrak a snadno se přizpůsobí šeru. Pomáhá jim k tomu reflexní plocha, odborně nazývaná tapetum lucidum. Lidské oko vnímá světlo pouze jednou při jeho průchodu sítnicí, ale u žraloka reflexní vrstva odráží světlo zpět na sítnici ještě jednou. Díky tomu je žraločí oko 7x citlivější na světlo, když se zaměří na svůj cíl. Žralok spěchá a pokouší se znehybnit kořist hrozivým stiskem čelistí. Jeho zuby jsou sami o sobě nádherným řezným nástrojem. Náhle svou kořist vyplivne, plave dokola a čeká, až umře. Velmi trpělivě čeká, až jeho oběť vykrvácí a on se pěkně v klidu nakrmí. Jeden drtivý zkus způsobí obrovské zranění. Hluboká lacerace na noze. Z hlavních cév nás teď nejvíce zajímá stehenní tepna. Může se stát, že bude krvácet a krvácet a krvácet, dokud se nepodaří přiložit tlakový obvaz. V těle máme zhruba 6 litrů krve. Pokud polovina unikne tepnou, nastává smrt. Několik lidí útok žraloka bílého přežilo. Ku podivu to není nejnebezpečnější australský žralok. Existuje jiný, pro člověka mnohem záludnější žralok. Na rozdíl od většiny žraloků je schopen žít i ve sladké vodě.
a pravděpodobně zabil více lidí než kterýkoliv jiný australský žralok. Žralok bělavý. Žralok bělavý zabije vás do 3 minut. Žralok bělavý si právě vyzkoušel svou schopnost přežívat ve sladké vodě. Většina žraloků by něco takového vůbec nepřežila. Žralok bělavý může opustit oceán a začít lovit v řekách, kde je pravděpodobnější, že najde plavající nebo rybařící lidi. Je to úplný ráj plný příležitostí k ulovení kořisti. Tak jako žralok bílý, má žralok bělavý dokonalé smysly. Zorientovat se v kalných říčních vodách je těžší a tak se žralok bělavý spoléhá na jiné smysly, než je zrak. Jeho čich je 10 000krát lepší než náš. Na rozdíl od člověka a savců vůbec nejsou žraločí nozdry propojeny s dýchacím ústrojím. Čich tedy není ničím narušen a čichovým ústrojím neustále prochází voda. Analýzou čichových vjemů se zabývají celé 2/3 mozku žraloka. Krev ucítí na vzdálenost 5 kilometrů. Jak se žralok bělavý přibližuje, aktivuje svůj úžasný 6. smysl vnímající elektromagnetické pole. Vnímá slabé elektrické výboje, jež vytváří svalovina každého živého tvora. Poblíž nosu a čelisti má umístěné nepatrné receptory nazývané Lorenziniho ampule. Tak jako citlivé přijímače zachycují pohyb zvířat a přenášejí signály do mozku žraloka. Síla útoku kořist zcela překvapí a zbytek dokonají zuby a čelisti. Zajedou hluboko do svaloviny a kostí a otevřou důležité tepny. Tak jako oběti žraloka bílého i oběti žraloka bělavého vykrvácejí po jediném smrtelném kousnutí. Žralok bělavý opouští možnou kořist, avšak za svůj pobyt ve sladké vodě v blízkosti člověka zaplatí. Tento obávaný lovec je nyní pronásledován jako nepřítel. Člověk, vrcholový predátor, dnes reguluje počet všech konkurenčních a jemu nebezpečných tvorů. Přesto žraloky bělavé a další predátory, ať už se jich bojíme, či je milujeme, potřebujeme a potřebujeme je živé pro zdravý život moří. Žraloci jsou nechvalně proslulí, avšak v Austrálii žijí i méně známí zabijáci odpovědní za mnohá neštěstí. Zvířata, která se toulají vnitrozemím. Jejich mocnou zbraní jsou různé typy jedů. Patří k nejhrozivějším stvořením. Následuje jeden z nejjedovatějších hadů. Ten člověk za 10 minut zemře. Největší vodní zabiják a přední australský predátor. Jakmile vás krokodýl uchopí, je malá šance, že vás někdy pustí. Patří k nejděsivějším stvořením na světě. Žralok bílý je hrozbou oceánu. Žralok bělavý se prohání dolními toky řek a občas útočí na člověka. Jsou to zvířata stvořena k lovu, vybavená a vyzbrojená jedinečnými smysly. Evoluce z nich udělala ty největší zabijáky. Austrálie je domovem mnoha stvoření, kterým se daří přežívat dokonce i v tvrdých a nemilosrdných podmínkách. Na suchých místech v pouštích ve vnitrozemí žijí ty nejjedovatější druhy celé planety. Z 25 nejjedovatějších hadů na světě jich 21 žije v Austrálii. Aby dokázali přežít v extrémních pouštních podmínkách, musí umět šetřit energií a tak za sebe nechávají pracovat svůj jed. A toto je ten naprosto nejjedovatější had na světě. Tajpan velký. Smrt může přijít do 1 hodiny.
Tajpan Velký je známý svým neuvěřitelně účinným jedem. A jedna teorie říká, že je tak silný právě kvůli prostředí, ve kterém žije. Hadi si nemohou dovolit vystavovat se slunci, jen aby našli kořist, kterou kousli a pak čekali, až zhyne. Jejich kořist musí umřít rychle. Tajpan Velký má tolik jedu, že by usmrtil 100 lidí. Dorůstá délky 6 metrů a oběti si vyhledává svým naprosto jedinečným čichem. Pach své kořisti nabere na jazyk a ucítí ji až na vzdálenost 10 metrů. Má rozeklaný jazyk, což mu umožňuje vnímat směr, odkud pach přichází. Obdobně máme uši na opačných stranách hlavy a vnímáme zvuk přicházející z jedné či z druhé strany. Had umí určit, kde je pach silnější a vydá se tím směrem. Jakmile se had do své oběti zakousne, v pouhé jedné sekundě proteče skrze zub dlouhý 13 mm 60 mg jedu. Kap a kap. Jedu Tajpana se nic nevyrovná. Jedná se o naprosto nejsilnější hadí jed. Jeho hlavní složkou jsou neurotoxiny. Jak se rozlévá do těla, vyvolá smrtelné reakce. Synapse jsou místa spojení mezi nervovými buňkami, kde se předávají buňkám chemické vzkazy. Jed Tajpana tento systém naruší. Jeho molekuly zablokují šíření nervových vzruchů a zastaví předávání informací z mozku do periférie a naopak. Pokud jsou narušeny nervy ve svalu, sval nepřijímá signály, aby se smrštil a uvolnil. Výsledkem je tedy naprosto ochablý sval. Postižený nejprve vnímá bolest hlavy, poté nevolnost a halucinace. Vážné nebezpečí nastává, když ochrnutí postoupí až k dýchacímu ústrojí. Během 20 minut jed vyřadí z provozu dýchací svaly. Srdce se přepíná, plíce vypovídají službu. Tělu zoufale chybí kyslík. Bránice, což je velký plochý sval uvnitř těla a umožňující plícím jejich pohyb, je zcela paralyzovaná a plíce tedy nemohou sytit krev kyslíkem a dojde k udušení. Během 6 minut postižený zemře. Kromě Tajpana Velkého žije ještě Tajpan Malý. I on je nebezpečný. Ale oba druhy Tajpanů se snaží držet se od lidí co možná nejdál. Ale existuje had, kterému přítomnost člověka nevadí. V podstatě každý rok se někdo v Austrálii stane jeho obětí. Pakobra východní. Pakobra východní. Smrt může přijít během 30 minut. Tajpan je nejjedovatější had na světě. Na druhém místě je pakobra východní. Tato pakobra východní je jen o něco méně jedovatá než Tajpan, ale je mnohem nebezpečnější. Proč je pakobra tak nebezpečná? Je daleko více útočná. Kde by se jiní hadi stáhli, pakobra zaútočí. Kdybyste ji zahnali do kouta, viděli byste, jak se staví do esovitého postoje. Hlava je nahoře, tlama bude nejspíše otevřená. Je to vážné varování. Varování, kdy se i had cítí ohroženě. Ale hlavní hrozbou pakobry východní není tento její temperament. Je to místo, kde žije. Pakobra žije poblíž farem, aby měla blízko ke své oblíbené potravě, hlodavcům. A když se skříží cesty farmáře a nebezpečného hada, výsledek může být fatální. Na rozdíl od Tajpana je kus pakobry slabý. Její jedovaté zuby jsou menší, jen asi 6 mm dlouhé. Pakobry znervózní, když jsou zahnány do kouta a uštknou. Pokud se stane, že vás uštkne, neutíkejte si pro pomoc sami, protože tak jen podpoříte šíření jedu do krve. Její jed se skládá z 6 různých toxinů, včetně rychle působícího prokoagulantu, který napadne krvinky a zabrání jejímu srážení.
a během 5 minut dochází v krevním oběhu k dramatickým změnám. Pokud se sníží srážlivost, může to mít osudové následky. I ten nejmenší náraz nebo pohyb poškodí malé cévky a krev z nich bez zábran vytéká. V mozku může dojít k prasknutí jemných cévek a zalití krví. Pokud má kořist nějaké zranění, potom krev, která nemá schopnost se srážet, tímto místem neustále vytéká. Následky uvnitř organismu jsou hrůzné, protože oběť umírá na vnitřní krvácení. Pokud dojde ke krvácení do mozku, zvyšuje se nitrolební tlak a z funkce mohou být vyřazena životně důležitá centra. Uvidíte, jak přežijeme útok pakobry. A netvora z vodních břehů, krokodýla mořského. Sledujeme nejnebezpečnější predátory v přírodě. Jsou to živoucí stroje na zabíjení. A jejich smrtonosné zbraně se vyvíjely po miliony let. V Austrálii žije více jedovatých hadů než kdekoliv jinde na světě a pakobra východní patří k těm nejnebezpečnějším. Její jed způsobuje vnitřní krvácení. Život vám zachrání rychlé jednání záchranářů. Ti nejprve tlakovým obvazem zamezí šíření jedu. Pokusíme se zabránit, aby se jed rozšířil do zbytku těla. Zadržíme ho. Nechceme, aby se dostal z místa uštknutí a rozšířil se do krevního oběhu. Další krok, sérum protijed. Pokud ho můžeme podat oběti do 30 minut, má šanci na přežití. Funguje jako mokrá deka, která zadusí toxický oheň. Obnoví se postupně srážlivost a ustává vnitřní krvácení. V Austrálii zachrání ročně sérum mnoho životů. Jak jsme viděli, jed je obávaná zbraň. Ničí vše jako obrovské čelisti, aniž by k tomu potřebovali velkou sílu. Mohou být útočnou zbraní i obranou zbraní. A na australské velké korálové bariéře, největším korálovém útesu na světě, najdete obojí. Mezi 3000 mělčinami u útesů a 900 ostrovy se ukrývají ta nejkrásnější, nejbizarnější a hodně nebezpečná zvířata. Včetně nenápadných ryb, odranců. Odranec, neléčitelná bolest. Jsou to velmi, velmi běžné ryby, ale nevidíme je příliš často, protože jsou tajemně zamaskované. Mistři maskování. Vypadají jako kameny pokryté řasami. Na první pohled jsou neškodné, ale pár obětí už na první pohled doplatilo. I milovníci klidných vod od rance jen velmi stěží zahlédnou. V čem tkví to tajemství? Ostny hřbetní ploutve směřují dozadu, pokud odranec ucítí nějaký tlak. Lekne se a okamžitě vstyčí osten napojený na jedovou žlázu, který uvolní nejsilnější rybí jed na světě. Oběť ucítí nesnesitelnou bolest. Samotná otrava jedem je nepopsatelně bolestivá. Lidé ji popisují jako 10x horší bolest, než jakou kdy zažili. Jed vyvolá takovou bolest, že postižený často prosí lékaře, aby amputoval zasaženou končetinu. A bolest nelze léčit, dokonce ani morfin nezabírá. Oběť musí vydržet hodiny utrpení, než se jed rozloží a ztratí na síle.
Další zvíře zavinilo v těchto vodách nejméně 60 mrtvých. Zatím. Zabilo více lidí než žraloci a další vodní tvorové dohromady. Více lidí než kterékoliv jiné zvíře v Austrálii. A to přitom nemá ani mozek. Medúza, čtyřhranka smrtelná. Čtyřhranka smrtelná zabije do 2 minut. Čtyřhranka smrtelná je zajímavé a bizarní dílo evoluce. Má 6 očí a vidí do všech směrů. Zabírá 360 stupňů. Hlava má velikost míče. Ramena mohou dorůst délky 25 cm. Pokud plavete sami a žahne vás, nemáte šanci přežít. Nevíme přesně, proč je čtyřhranka smrtelná tak nebezpečná. Možná je to proto, že se jedná o křehkého živočicha, který není schopen svou kořist nijak daleko následovat. Musí tedy svou kořist žahnout a okamžitě usmrtit. Čtyřhranka smrtelná se nenechává pouze unášet proudy. Plave a k pohonu těla používá reaktivní pohyb. Dokáže plavat stejně rychle jako člověk. 7,5 km za hodinu. Zcela mimořádné jsou její žahavé buňky. Reagují rychlostí 15 metrů za sekundu, což je nejrychlejší biologická reakce ve zvířecí říši. Jsou 10x rychlejší než airbag v autě. Zrychlení při úderu je v přepočtu dokonce až 40 000x větší, než je tíhové zrychlení. 40 000 G. A nemá pouze jedno žahadlo, má jich miliony. Uvidíme další obávané zabijáky. Nejprudší bolest, jakou si jen dokážete představit. A tichý zabiják, Sydney. Oběti někdy požadují útok a jindy obranu. A matka příroda je hlavní konstruktérkou zbraní. Had s jedem tak toxickým, že jedna dávka by zabila 100 lidí. Ryba, jejíž jed vyvolá bolest, kterou žádný lék nedokáže zmírnit. A jedno zvíře v Austrálii má takovou zásobu jedu jako žádné jiné. Když čtyřhranka smrtelná zaútočí, vypouští jed z milionu drobných žahavých buněk. Její ramena jsou tvořena pružnou tkání, stále připravena k útoku. Nereagují na pouhý dotyk nebo tlak, ale na chemickou reakci z kůží oběti. Neexistuje cesta úniku. Každá žahavá buňka obsahuje do klubíčka stočenou harpunu, je zcela naplněná jedem a oběť zasáhnou celé miliony. Dokonce i když se plavec ze sevření čtyřhranky vymaní, háčky zůstávají zapíchnuté v kůži a uvolňují jed ještě dalších 5 minut. Je to jako hořící olej. Nejprudší bolest, jakou si vůbec lze představit. Nesčetné drobné ranky uvolňují cestu jedu do krevního oběhu oběti. Zabíjí tak rychle. Neznáme nic jiného, co dokáže zabít člověka ani ne za 2 minuty. Zkontroluj, jestli ještě dýchá. Hlavní účinnou látkou jsou kardiotoxiny. Necítím tep. Jed do 1 minuty doputuje k srdečnímu svalu, začne napadat buněčné membrány a zablokuje elektrochemický přenos vzruchu v místech, která stimulují chod srdce. Miliony žahadel vypouštějí jedy, ty putují dál a úplné srdeční selhání je otázkou minut. Pokud není mozek zásoben kyslíkem, přestane po 6 minutách vykonávat řídící činnost. Jakmile mozek začne odumírat, není žádná možnost, jak oběti pomoci. Můžete se dostat do svízelné situace, kdy vám postižený zemře v rukou. Ale existuje jeden pomocník a zřejmě ho budete mít i v kuchyňské lince. Je to ocet. Použití octa vám skutečně může zachránit život. Okamžitě, kompletně a napořád totiž neutralizuje jed. No tak. Poskytuje tělu čas zpamatovat se z útoku.
Existují případy, kdy se podařilo postiženého oživit. Avšak mnohokrát se to přes veškerou snahu také nepovedlo. A vítejte do života. Je velmi, velmi důležité postiženého co možná nejrychleji dostat na resuscitační jednotku. Možná se vám podaří zachránit jí život. I poté, co ocet zachrání život, může napadený pociťovat bolest ještě několik týdnů a jizvy má na doživotí. Ale to jsou jen ti šťastnější. Bez okamžité pomoci většina obětí umírá. Rájem nebezpečných tvorů nejsou pouze australské vody. I ve velkých městech máte docela blízko k nebezpečným stvořením. Žijí bok po boku s lidmi. Většinou se jejich cesty neskříží. A pokud ano, následky mohou být fatální. Toto je jeden z nejmenších zabijáků na světě. Snovačka Hazeltova. Snovačka Hazeltova může vás zabít do 3 hodin. Na snovačku Hazeltovu narazíte prakticky všude. Jsou to neuvěřitelně čilí pavouci a mohou obývat různorodá prostředí. Najdete ji v poštovní schránce, uvnitř domů nebo i pod zahradním nábytkem. Snovačky jsou schopny zabít kořist, která je 50x větší. Ale nejprve ji musí cítit. Když dáte ruku na reproduktor, můžete zvuk vycházející z reproduktoru slyšet i vnímat. Snovačky slyší výhradně pomocí vibrací, které dorazí k jejich nohám, tak jako cítíte vibrace na ruce. Mají ve svých nohou zvláštní orgán, který jim v podstatě umožňuje slyšet nohama. Snovačka chodí na lov v noci, přes den se skrývá v temných zákoutích. Cokoliv zapomenutého na trávníku se může stát jejich útulkem, dokonce i dětské hračky. Třeba, že nejsou snovačky agresivní, mohou při obraně kousnout. Lidé většinou strčí ruku někam, kam se nejdříve nepodívali. Náhlý pohyb vyprovokuje útok. Jed vytéká z hlavohrudních žláz. Kusadla jsou jako dutá podkožní jehla. Pavouk zabodne kusadlo a následně z jedového váčku vytlačí množství jedu. U člověka se tento jed obvykle dostane nejprve do lymfatického systému a odtud do celého těla. Co se stalo, Zlato? Hlavní složkou jedu snovačky je latrotoxin. Způsobí v lidském nervovém systému destrukci a poruchy. Oběť cítí bolest, která se objevuje v různých částech těla a pak mizí. Může způsobit nevolnost, zvracení. Častá bývá bolest žaludku. Naštěstí existuje sérum, které je 100% účinné, pokud k jeho podání dojde do 3 hodin po kousnutí. V jednom australském městě je hrozba jedovatých pavouků ještě větší. Ze všech pavouků usmrtí tento druh nejvíce lidí, ale naštěstí se nacházejí jen na jednom místě. Bohužel je to v Sydney, největším městě v Austrálii. Toto je sklípkan. Sklípkanec jedovatý zabije do 3 hodin. Australský sklípkanec jedovatý je skutečně jeden z nejnebezpečnějších pavouků na celém světě. Nejenže je jedovatější než snovačka, je i agresivnější. Tato vzpřímená pozice je absolutní varování pro potenciální predátory. Je neobvyklé, jak dlouho je sklípkanec ochoten čekat v této pozici s připravenými kusadly. Pavouk vysune kusadla a nechává z nich odkapávat jed. Skutečně můžete vidět, jak mu jed odkapává od úst. Samičky sklípkance jedovatého zřídka opouštějí své ukryty. Samečci je opouštějí, když si hledají samičku. A tehdy nastávají potíže.
Zdá se, že má spoustu elánu. A tak se lidé nejčastěji setkávají s dospělými samečky z klípkance jedovatého. Je hříčkou přírody, že jed samců tohoto pavouka je pro savce neškodný, avšak člověk je vzácnou výjimkou. A tak jako lidé, i tento pavouk vyhledává chladná, zastíněná místa. Zatoulává se do míst, kde nemůže najít samičku a touží jenom po pěkném, tichém, tmavém místě a boty se zdají být vhodným místem. Jed z klípkance jedovatého má 40 různých toxinů, ale pro člověka je nebezpečný robustoxin. Mají velká kusadla, tedy čistě mechanicky jsou dostatečně velká, aby to bolelo jako čer. Prosím, ambulanci, mého muže kousl pavouk. Jedná se o nervový jed, který má však opačný účinek než jiné neurotoxiny. Místo, aby narušil nervový systém, přetíží ho, vytvoří vír elektrických výbojů a zkratů a nadělá spoušť v těle oběti. Výtoky ze slinných žláz, slzovodů a potních žláz nelze zastavit. Svaly postihne křeč a v cévách se zvyšuje krevní tlak. Bolest je opravdu velká. Začínají problémy s dýcháním a jsou velmi nepříjemné. Zvyšuje se krevní tlak. Zvyšuje se tlak vzduchu uvnitř milionů malých vzduchových komůrek v plicích. Když jsou tyto komůrky přeplněny k prasknutí, začne do nich vtékat lymfa. Je to, jako by se oběť topila. Vzniká plicní edém. Když místní tekutina vtéká do plic, způsobí zalití buněk a zabrání kyslíku a krvi, aby správně fungovaly. A podle vážnosti to může být i fatální. Tak co myslíte, můžete přežít kousnutí nejsmrtelnějšího pavouka? Záhadný zdivočelý pes. Vždy útočí na krk a rozdrtí hrtan. Největší australští zabijáci. Jakmile vás krokodýl uchopí, je malá šance, že vás někdy pustí. Austrálie je domovem několika obávaných zabijáků, predátorů, kteří útočí neuvěřitelnou silou a s lehkostí a s pomocí účinných jedů. Během chvilky vás připraví o život. Připomínají nám, že v přírodě lze zemřít nesčetnými způsoby. Australský sklípkanec patří k nejnebezpečnějším. Oběť může zemřít na vyřazení funkčnosti nervů, kdy jed doslova zkratuje nervový systém a naruší kapacitu plic. Oběť jakoby na suchu se utopila. Bez okamžitého zásahu může postižený do 15 minut zemřít, pokud záchranáři přivezou sérum rychle, zachrání jí život. V Sydney jsou záchranáři neustále připraveni vyrazit. Austrálie je velký ostrov a to umožnilo mnoha jedinečným tvorům v průběhu evoluce nerušeně se vyvíjet a mnozí z nich si vyvinuli velmi neobvyklé zbraně. Ale jeden z největších australských predátorů odtud nepochází. Můžeme ho nazvat třeba přistěhovalcem. Pravděpodobně ho sem coby domácí zvíře dopravili před 5000 lety předci dnešních domorodých Austrálců, ale za tu dobu zdivočel. Napůl vlk a napůl pes. Prohání se krajinou. To je legendární dingo. Dingo. Kořist udolá za 10 minut. Dingo má vrozený smysl a schopnosti k lovu kořisti. Nic jiného nechce. Dingo je 60 cm vysoký, váží 27 kg a je skvělý lovec. Zakousnou se zezadu do nohy, do podkolení šlachy zvířete a jednoduše ho tak znehybní. Loví sami anebo ve velkých smečkách a čím větší smečka, tím větší kořist. Jen několik psů může zvládnout 100-kilového, 2,5 metru vysokého klokana. A i člověk může být za určitých okolností snadnou kořistí. Psi útočí na krk a rozdrtí hrtan nebo průdušnici.
Pouhým rozdrcením hrtanu spolehlivě kořist udusí. Dingo je zvídavé zvíře a ve své honbě za potravou navštíví smečka občas i tábořiště. Každý táborník v australském vnitrozemí musí být na pozoru. Ale táborníci na severu Austrálie narazí na daleko nebezpečnější zvíře. Potomek pravěkých plazů tu leží a čeká na pokraji vody. Má výbušnou energii jedinečnou říši zvířat. A není slabý, nebojí se. Krokodýl mořský. Krokodýl mořský zabije do 3 minut. Krokodýl mořský je největší plas na světě. Dorůstá délky až 9 metrů a může vážit až 1 tunu. Dokáže ulovit zvíře velikosti bůvola. Ale síla je jen jednou z jeho předností. Krokodýly mají binokulární vidění, což je výhodné pro chytání kořisti. Uvnitř jejich očí na sítnici mají zhluk očních a čípkových buněk. U člověka jsou tyto buňky seskupeny do kruhu a naše periferní vidění je omezené. U krokodýla jsou buňky horizontálně roztaženy a umožňují 180-stupňový panoramatický pohled se všemi detaily. I když se nezdá, že vás pozoruje, asi takhle, pravděpodobně studuje vaši tvář do všech detailů. Krokodýlové mají další neobvyklý smysl. Je to nevelký smyslový orgán poblíž tlamy. Jsou to kožní receptory tlaku a těmi krokodýl vnímá změnu tlaku vody. Například, když sebou něco plácne do vody, nebo když kolem jeho hlavy proplave ryba, zachytí vláskovitá nervová zakončení změnu tlaku vody. Prostě krokodýl je stvořen k úspěšnému lovu. Ale je toho víc, co z něj dělá úspěšného predátora. Je to i způsob lovu. Krokodýl mořský je trpělivý lovec. 99,9% těla zvířete uniká zrakům kolem jdoucích a kořist prostě většinou nepozná, kde se skrývá krokodýl. Ten se takto skrývá hodiny, pokud je to třeba. Prostě jenom čeká a je trpělivý. A není to primitivní lovec, svůj útok plánuje. Všechna zvířata musí nakonec k vodě přijít a tak se ponoří do vody a čeká na správný okamžik útoku. Jedním z nejčastějších způsobů napadení člověka bylo právě potloukání se na okraji vody, kde krokodýly tiše a trpělivě čekají. Nyní, když se někdo prochází u vody, je malá šance, že tam krokodýl bude. Ale pokud vás krokodýl uvidí, uvidí, že se blížíte, ponoří se a počká si. Pod hladinou se odehrává další zázrak přírody. Krokodýl mořský může zadržet dech více jak 2 hodiny. A když se to stane, dojde k naprosté změně fyziologie zvířete. Nejpozoruhodnější je srdce krokodýla. Krokodýl dokáže něco, co žádné jiné zvíře. Změní funkci srdce. Zvláštní chlopně v těle přesměrují tok krve tělem. V takovém stavu srdce ukončí proudění krve do plic a končetin. Krev proudí pouze do jeho mozku. Něco jako hibernace. Vše je uspůsobeno tomu, aby mohl krokodýl zůstat ponořený pod vodou co možná nejdéle. Dokonce i krev. Jedna z adaptací, ke které došlo v průběhu času, souvisí s jeho krví. Červené krvinky obsahují zvláštní druh hemoglobinu. Tento odlišný hemoglobin umožňuje krokodýlovi pojmout při každém nádechu více kyslíku než mnohá jiná zvířata. Takže jakmile se ponoří, pomůže mu lépe okysličená krev prodloužit pobyt pod vodou a kořist nemá žádnou šanci. Za chvíli další tajná zbraň krokodýla. Otočí se a začíná doslova svým tělem rotovat.
Příroda stvořila mnoho lovců a nejobávanější z nich jsou v Austrálii. Je to nejstarší, nejsilnější, nejvšestrannější zabiják nad i pod hladinou. Pár lidí přežilo útok obávaného predátora, krokodýla mořského. ...66 zubů drtí maso a kosti. Zuby v přední části čelisti jsou uspůsobeny k uchopení kořisti. Jsou dostatečně dlouhé, aby pronikly do těla až ke kostem a podržely zmítající se tělo. Zuby vzadu jsou kratší, širší a silnější, mají tedy správnou polohu pro drcení kostí a svalů. Má nejsilnější stisk v celé zvířecí říši. Jakmile už vás krokodýl uchopí, je malá šance, že vás pustí. A co následuje, ukončí všechny šance na záchranu. Známou skutečností je, že krokodýl obvykle uchopí oběť za něco, co se dá utrhnout, jako třeba za hlavu nebo končetiny. A pak se začne otáčet kolem osy těla a tak se mu podaří vytrhávat z těla kořisti kusy masa nebo oddělit končetiny. Svalnatý ocas krokodýla je nesmírně důležitý. Zmítá tělem do stran a stále jim točí. V nejlepším případě přijde oběť o končetinu. V horším případě se krokodýl potopí a stáhne kořist sebou. Osoba, která po útoku přišla o končetinu, má otevřené tepny a žíly. Jakmile ztratí větší množství krve, může dostat šok. Jakmile se oběť ponoří pod vodu, kam jí krokodýl stáhnul, začíná se topit a rychle ztrácí krev, která vytéká z rány po utržené končetině. Většina obětí si přítomnost smrtelně nebezpečného krokodýla neuvědomuje. Ale Australané žijící daleko na severu vědí, že na březích řek je třeba se mít na pozoru. Je to území krokodýlů a lidé se naučili, jak s tímto protivníkem sdílet svou zemi. Mnoho nebezpečných australských zvířat je chráněno zákonem. Mohou být nebezpeční, ale jejich místo v přírodě je nesporné. Statisticky mnohem pravděpodobněji přijdete o život v autě, než že vás připraví o život některý z těchto tvorů. Když na to přijde, mnoho lidí se zvířat bojí, protože jim nerozumí. Myslí si, že krokodýly, pavouci, hadi a další zvířata, kterých se bojí, mají ty nejhorší úmysly. Ti, kdo znají život a chování zvířat, moc dobře vědí, že pokud se nechtějí dostat do problému, musí se vyhnout konfliktu. Kdyby se podařilo, aby lidé zvířatům více rozuměli, pochopili by, že se řídí pouze svými instinkty. Myslím, že by to opravdu vyřešilo hodně problémů, které musíme řešit. Z vývojového hlediska se člověk ke hře zabij nebo budeš zabit, dostal pozdě. Jsme na této planetě nováčky, jsme tu okolo 1 milionu let, ale žraloci tu žijí okolo 400 milionů let. Starý rodokmen mají i krokodýly. Zatímco my si musíme své zbraně vyrábět, tito tvorové se s nimi rodí. Mají prostředky, které, jak se ukazuje, mohou jak zabíjet, tak i léčit. Farmaceutické využití jedu čtyřhranky smrtelné a jejich příbuzných je, jak se ukazuje, neomezené. Je třeba objevit chemický mechanismus, který zabrání destrukci organismu a umožní věci, které si ani naše tělo, ani vědci zatím nedokážou představit. Máme se od těchto obávaných a nebezpečných tvorů co učit. Jsou to živoucí zázraky a mistrovská díla evoluce, i když jsou to z našeho pohledu největší zabijáci. České znění vyrobil Film Export Home Video v roce 2009.